Děkujeme všem, kteří se nechali naočkovat, a proč by jsme měli tyto lidi, kteří se naočkovali, dávat do lockdownu. Do lockdownu patří nenaočkovaný. A když jsme se víc naočkovali všichni, tak nemáme takový stoupající stav. V nemocnicích je to jednoznačně prokazatelné na různých prezentacích. Je to tak, já si myslím, že my musíme v tuto chvíli skutečně, jak jsem už o tom hovořil, vyhodnotit ta opatření, která byla teď zavedena, která z našeho pohledu cílí na ta místa, kde je největší riziko přenosu, kde se obecně příliš opatření nedodržují, nošení roušek, kde se vůbec dá velmi složitě kontrolovat, jestli člověk je očkovaný nebo prodělal nemoc, takže v tomto směru se domníváme, že je na místě přijmout ta opatření, která jsme dnes schválili, a vyhodnotit je v té době těch následujících zhruba 10 až 14 dní, a já pevně věřím, že do té doby se zase se zvýší pro očkovanost populace. Ta čísla vůbec nejsou špatná, pokud jde o zájem o očkování, stále skutečně ten zájem je někde přes 50 tisíc denně naočkovaných, samozřejmě v třetích dávek, ale jsou tam i ve velké míře zastoupeny prvovakcinace. Takže já moc prosím, aby všichni neodkládali, kteří ještě nejsou očkováni, aby se skutečně šli naočkovat, protože jedině tak tu situaci můžeme zvládnout. A je to, a já o tom hovořím opakovaně, vláda tady dělá určitá opatření, ale bez individuální odpovědnosti každého, bez toho, aniž lidé by dodržovali ta opatření, bez toho, aniž by se šli nechat naočkovat, to zkrátka nejsme schopni zvládnout. To přece všichni víme, že to není o vládě primárně, ale je to o celé společnosti, jak k té pandemii přistoupí. Já bych chtěl dodat, že to je silný apel na všechny naše občany, protože my slyšíme, jak se podvádí, jak se používají QR kódy, jak se falšují některé testy. Slyším neuvěřitelné věci, kolik se platí za tečku bez vakcíny, a tyto věci, to snad není normální. Není normální. Tak proč to tyto lidé dělají? Ty to dělají proti nám všem. Takže my můžeme akorát poprosit všechny, a děkujeme všem naočkovaným, aby nám pomohli zabránit tento jev. Ano, řeknete, máme to kontrolovat. Ano, myslím, že policie se snaží, hygiena se snaží, ale nerozumím tomu, když slyšíme ty případy, že paní porodí a skončí na jipce, není naočkovaná, protože údajně jí ten lékař to nedoporučil. A další případy. Takže to jsou skutečně věci, které jsou nepochopitelné, a lidi stále píšou, že jsou to nějaké experimentální vakcíny. Nejsou to experimentální vakcíny. Na těch vakcínách se pracovalo dlouze. V lednu dostaneme Novavax, to je vlastně ta tradiční vakcína, je objednané i Sanofi, takže vakcín je dost, a znovu opakujeme, je to jediné řešení, jak zvládnout tu pandemii.